Matěj Chaluš je tváří celého letošního projektu Ondrášovka Cupu a když jsme s Matějem naposledy hovořili na druhém turnaji v Hradci Králové, tak se chystal na operaci. Jak to dopadlo s tvojí operací třísel, jak se cítíš? Dopadlo to dobře, bez komplikací, takže jsem rád a cítím se skvěle. Jak se ti tady líbí atmosféra na závěrečném turnaji, přestože tady prší, tak si myslím, že to na nadšení kluku není vůbec zná? Ne, vůbec ne. Myslím si, že se to užívají a atmosféra je super a rodiče je povzbuzují. Jak se těšíš na srdeční finále MOL Cupu tvého Slovanu Liberec se Spartou a kde to finále budeš trávit? Tak v finále budu trávit bohužel na tribuně, protože jsem zraněný, ale těším se moc a věřím, že vyhrajeme. A jak se těšíš na start nové sezony a kdyby ses mohl zapojit do tréninkového procesu? Tak já doufám, že už budu připravený na 100% na začátku přípravy a už nějak teďka, no. Každou chvíli, že budu ready. Co by si chtěl vzkázat všem klukům, kteří letos hráli Ondrášovka Cup a budou třeba i v příštím roce, aby se jejich kariéra rozvíjela třeba stejně dobře jako tvoje? Aby furt na sebe makali a fotbal si snažili furt užívat.